130 RS, a to je opravdu auto, které do jiného města nepatří tolik jako do Mladé Boleslavy. Tak moc držíme palce, aby tato 130 dojela až do cíle. Geil! Voll!
Poháru pořadatelé a jsme hrozně rádi, že přivezli tu krásnou škodovejku 130 RS a dovezli až do cíle. Už jenom za to zaslouží krásné poháry, protože jsou nejlepší posádkou toho poháru pořadatelé upsaného pro tahleta pohárová auta, která nebudou jít v českém mistráku. Karel Hock.